Strana 44, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy při kurzu 27 korun za 1 euro. Co to znamená? Že za 1 euro zaplatím 27 korun. Tak, pustíme se do úlohy A. Kolik korun bychom museli zaplatit za jednotlivé eurové bankovky? Tak, já se ale nejdříve podívám na tu tabulku, jaké bankovky má vůbec euro. Takže euro má 5eurovou bankovku, no to je hnul, tohle se mi nepovedlo, tak to uděláme znova. Tak, to vypadá už lépe. Potom 10eurovou, potom 20 euro, 50 euro a ještě mi to nadiktujte 100, 200 a 500. Takže 100 euro, 200 euro a ještě 500 euro. A teďka já se ptám, kolik korun zaplatím za tyhle bankovky. Tak tohle už nepotřebuju. Tak za 5 euro. 5 euro. Kolik zaplatím? Tady mám kurz. Takže za 1 euro dám 27, takže to bude 5 krát 1 euro. 5 krát 27. Tak kolik pak to máme? 5 krát 20, to máme 105 krát 7, 35, takže to je 135. 135 korun. Tak, korun. To máme jednu bankovku, druhou 10 euro, tak to bude lehčí počítání. 10 krát 27 rovná se 270, takže to za 10eurovou bankovku při tomhletom kurzu dám 270 korun. Tak přerušte si video a zkuste dopočítat ty další. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak určitě máte hotovo, podíváme se, 135 a 270 korun jsem vypočítal dobře, takže za 20 euro při tomhle kurzu je 540 korun, za 50 euro 1350 korun, 100 euro 2700 korun, 200 euro 5400 korun a 500 euro 13 500 korun, takže je důležité vždycky si zjistit, v jakém kurzu se to přepočítává. No a jdeme na Bčko. Na dovolenou jsme si vzali 950 euro, po dovolené nám zbyly pouze 3 euro. Takže ještě jednou, po dovolené nám zbyly pouze 3 50eurové bankovky a 2 20eurové bankovky. Tam jsem nečetl pořádně. Kolik korun jsme utratili na dovolené? Aha, a to asi, jo, korun. No, takže tohle bylo Ačko, tohle bylo Bčko. Takže měli jsme 950 euro. A teďka v peněžence máme 3 50 eurovky a 2 20 eurovky, takže od toho, co jsem si vezl, odečtu to, co mě zbylo v té peněžence a vlastně mě vypočítám, kolik jsem utratil euro a potom to ještě převedu na koruny. Takže tohle je 150, tohle je 40, takže to postupně odečtu, protože závorky měly přednost. Bez 59 se to má 800, 760 euro jsme utratili a v kurzu 760 krát 27. Tak. Tohle bylo trošku náročnější, to už počítat nebudu, to se podíváme sem. Jo, 760, tady to takhle vypočítali, ne jedním příkladem jako já, se závorkami, ale postupně a 20 520. Dobrý, tak se podívejte, až pojedete na dovolenou, kolik si budete brát, potom se podívejte, co vám zbylo, no a zkuste to převést na koruny a zjistíte, jak drahá byla vaše dovolená.